plamen někdy zkusí, když má doma ženu zlou. Častokrát se před dveřmi zouvat musí, když Já jsem nevěděl, že vy tady budete. z hospody se nechce ven. Pivečko je jako sen. Rudo, co tam vlečeš? A neplaču. No Kristofa, dělá všechno, ty tam vleču z ekranem. To víš, to nechytá. To se, hele, to ještě tady budeme týden. Jo? Tohodle místa by to šlo. Teď to, Jirko. No jasně, práskne ti čočka, ale blbni. No tam pěkně vem, ale... Ej, vole. Ten dělá. Ten má 80, no. 80 a na dílku 30. No, že jsem ležela... To jsi si odpočinula teda. No, ale stojí to za to, no, je to krásný. No, dejte, já tady mám čistku, že já to čistku až doma. Hele, tohle děláme vždycky, ne? To se nedá si můžeme nic mít dělat. řívku, ne? Nějaký nebo ty Trofy. Krásný. Za hluba šita. No, krásný. To mi na zimu vždycky každý jednou takhle tady. To je whisky jak med. Jo, teď láhev, 3, 2 nebo 5. Jo, já jsem u whisky, ten denní host. Jenomže já nevím, kdy už mám dost. Kolik nám to? Jedna za šutrem, ten bude sumec, to bude sumec. To je vysákem, ne? No. To je zamotá? Ten dělá pomalu, je tam asi... Tomek, ty tak nezamotá? Nevíš mě tam? Birák mám. Tamhle. Jako pohotovost, tohle. Ať vám nepřivrátí loď. To je stabilní. Já vem to na druhou stranu, hele. Aby to měl nějaký poprask. To vůbec smeka skočil mu tam. Rychle. Já to mám naměřený. Tam se nejde přijít. Je přes rok. Když máš šíru přes lodi. Přes rok lodi, no. Tak ty to pustí a je to dobře, Rudo. Je to v pohodě. Pust! Tak pohodě. Jsi byl, ne? To jsi ještě netřebal, teď jsem vylez. Teď vylez. To jsem z prchy. Ty potřebuješ elektrický k tomu? No jasně. Tamhle je. No, člověče, je to tohle. Teď už ne. Já na ty roviny tamhle. Ty měl jezdit každý den. No to jo, ale zítra jsem dopoledne. Zítra jsem pošli zas Rudu. Jo, ty tam máš odpolední. To asi... Dejte tam do prutů, soused. Jo, Němce jste měli zavolat. No.
tenhle vám pěkně povolil, tenhle. Ale má dalšího. A hovno. Tecej. To je nějaký velký, ne? Je mrtvý teda, jedne je. A ještě zývá. Já se tahnu ještě tu do... Vidím, všechno vidím. Tak ještě musíš hledat se vykufat. Kladenské rovné. Kladenské rovné. No a do košíku jsem nevešel, já jsem vzal jenom 2/3. A obvod současný je 90 cm. Svítí to Teresko tady na té kameře, podívej se, ale svítí mi to dole, nebo ne? Vidíš? Že je to stříhavý. Nesvítí. Má nějaký rozbitý. Kde jste koukla? Malýho? Co? Tam 1, 2, 3. Pes přišel, tak paní přišla. Jo? Pes si doby, jak jdu domů. Jedu. Ještě jsem nepojel.